Víte, když jsem začínala, neuměla jsem ani pořádně hrát, natož zpívat. Tím chci říct, že to, co si přejete a co chcete, si nikdy nechcete vzít, ať už je cesta za vaším cílem dlouhá jakkoliv. Srdečně zdravím, tady je Ražniš Pranapaty, vítám vás na mém YouTube kanálu, vítám všechny své stálé odběratele a také náhodné chodce, kteří se tady právě teď objevili. No a já, když jsem se ladil na chytrého věžce pro tentokrát, přišly mi karty duše a uvidíme, co potřebujeme tedy vědět, co potřebuje vidět naše zmatená duše, aby se dala tak nějak dohromady. Budu si tady chvilinku míchat karty a vy si zatím můžete sestoupit na svoje srdce jedním nádechem. Zavřete si oči. Sjeďte si takovým výtahem do úrovně svého srdce. Ať se ten výtah otevře a vy uvidíte prostor, chrám své duše. A uvidíme, jak s vámi zarezonuje tato věštba. Chodí mi tady ještě chvilinku si hrát s těma kartama. Tak. Do prostoru, do chrámu svého srdce můžete svým jemným nádechem vnášet energii světla. Světla, které se do vás vlévá přes korunní čakru, jako je tady ta bohyně, která drží v náručí matku zemi a je napojena na světlo, tak tím světlem můžete ozařovat chrám svého srdce. Tedy když se vám otevře ten výtah a máte dojem třeba, že nevidíte nic, že vidíte tmu, a nebo že to nevidíte úplně jasně, tak zkuste svým nádechem vnášet do chrámu svého srdce jasné světlo, které ten chrám srdce prozáří. A to světlo má léčivou schopnost, co znamená, že okamžitě proměňuje tmu ve světlo, odnáší nepotřebné, rozpouští to, co tam je bolavé, čistí ten prostor, jenom to tam nadechujte a jenom to pozorujte. Nebuďte ti, kteří utváří to, co má světlo dělat, nechte světlo dělat svoji práci a jenom pozorujte, jakým způsobem to světlo uvnitř chrámu vašeho srdce pracuje. Vy se soustřeďte pouze na to, abyste byli přítomní, vědomí a přítomní v tom, co děláte. Chodíme, že to světlo máte vnášet do svého srdce každým svým nádechem v průběhu dne, nejenom tedy v tuhle tu chvíli. A to světlo, to vědomí, že to světlo tam proudí, budete mít tehdy, když se budete nořit do toho přítomného okamžiku, když se pohroužíte do nějaké činnosti úplně, totálně, když s tou činností, kterou děláte, splynete, ať je to cokoliv. Ať je to třeba činnost, která je spjata s vaší domácností, zalévání kytek, nebo je to úklid, nebo je to vaření, nebo je to činnost, kterou vy děláte třeba v práci. Pokud jste účetní a zpracováváte čísla, tak to můžete dělat zcela vědomně a přítomně a můžete se do té činnosti pohroužit. Takže nehledě na to, jakou práci děláte, na to, jak je těžká nebo lehká.
A hodí mi pod touhletou kartou, že v určité chvíli, když jsme v tom přítomném okamžiku tady a teď, tak můžeme mít dojem, že nám není v té přítomnosti dobře. A právě proto bychom měli mít v sobě otevřené to vědomí, že do nás vstupuje světlo a že nás čistí. A když tam toto vědomí máme, tak potom nepříjemné fyzické pocity, které můžeme mít, žaludek na vodě, a že nás něco bolí, tak vnímáme jako proces nějakého čištění. A mně chodí, že tyhle ty procesy nás mohou samozřejmě odvádět od toho, abychom v tom srdci pobývali a my se vlastně můžeme chytit na ten trik té mysli, že nás zase odvede ke sledování toho našeho procesu ve smyslu, že mu věnujeme až příliš velkou pozornost. Samozřejmě toto není vyzvání k nějaké nezodpovědnosti vůči svému zdraví. Nemůžeme se zase postavit ke svému zdraví tak, jakože se ho nevšímáme, ale tadyhle se hovoří vyloženě o propojení přítomného okamžiku v činnosti, se kterou dělám, a příchozí světlo může způsobit to, že se dá do procesu naše třeba čakra solar plexu, kdy se začne čistit od strachu, úzkostí, obav, kde si nevěříme. A může to vyvolat právě ty negativní fyzické pocity, kterým ale my nemusíme dávat plnou pozornost, ale můžeme si je uvědomovat. Takže vnímat to, že když se tyto věci objeví v momentě, kdy chci být na tom srdci, tak je to pro mě informace super, čistí se mi čakra. Fyzický pohyb může být klíčem také k tomu dočistit nějaké věci v té fyzické úrovni. Chodí mi tady třeba dynamická meditace od Osha, která pomůže vlastně vyskládat pryč všechnu tu starou energii, kterou v sobě máme, a v té závěrečné fázi naopak se otevře právě ten prostor pro novou kvalitu. A zase, už i to vědomí, že tím, že do mě vstupuje světlo, tak vlastně se rozpouští nějaké staré záležitosti, ty odchází, dává se to vlastně do procesu a nemusí mi být z toho dobře, ale já vím, že ten pohyb mi pomůže to v uvozovkách rozchodit a že já vlastně tím udělám prostor pro nějaké nové, řekněme, pocity, myšlenky, energie. Další karta, která tady je, ukazuje pečující osobu, která pečuje o nějaké dítě, které je, řekněme, zvědavé, zvídavé. A je to vnitřní dítě, které začíná mít opět radost a které se touží něčeho dotknout, touží něco nového objevit, je tam hravost. No a ta osoba vedle ní dává ochranu. A mně chodí, že to je naše vnitřní bytost, která dává ochranu našemu vnitřnímu dítěti. A vlastně tady se to vnitřní dítě osvobozuje. No a když se to vnitřní dítě osvobodí, tak může vlastně dojít k tomu, že ta duše se zaraduje, povyskočí, povyletí a my získáme opět v té naší situaci nějaký nadhled a zároveň i odvahu jít do věcí, do kterých bychom předtím třeba nešli, protože bychom byli příliš úzkostní, a příliš bychom se obávali o výsledek. A teď tam máme důvěru toho dítěte, máme tam tu radost toho dítěte a máme tam sílu jednat a pokoru vnímat a věci takové, jaké jsou, a nevkládat do těch věcí přílišné naděje, které zase pak vyvolávají zpětně úzkosti, protože některé naděje nemusí být
pravdivé, mohou být určitými iluzemi a můžou vytvářet strach nebo velká očekávání nebo velké napětí. Takže tadyhle vidíme takový cyklus, který nás vede do přítomného okamžiku, abychom ze sebe odstranili nějaké staré energie, uvolnili vnitřní dítě, a uvolnili se z vnitřního sevření, napětí, očekávání a vlastně do toho života šli s větší odvahou a zároveň bez prokalkulovaných výsledků. No a já se budu těšit příště. Mějte se krásně. Rád bych vyjádřil díky všem svým úžasným patronům, kteří podporují tento YouTube kanál, a děkuju za všechny odběratele, protože cítím tu povinnost vyjádřit vám díky za každou vaši korunu, kterou směřujete ke mně, abych mohl tvořit s větší lehkostí, radostí a abych se mohl uvolnit do své tvorby a prostě vykládat karty. Je to úžasný pocit, naplňuje mě radostí, vděčností. Takže se vám klaním, mý patroni.